Tomáš Cihlář je přední český virolog. Narodil se roku 1967, vystudoval Vysokou školu chemicko-technologickou v Praze a v roce 1994 získal v Ústavu organické chemie a biochemie titul kandidáta věd. Toho již zaujala antivirotika. A tak stáž v americkém Gilead Sciences, zabývající se především látkou Viriet pro HIV pacienty, byla na snadě. Od roku 2015 je Tomáš Cihlář viceprezidentem firmy a v současné době je známý především díky spoluvyvíjení léku Remdesivir, který byl původně určen k léčbě eboli, ale nakonec je jednou z hlavních nadějí koronavirové krize. On sám říká, každý trpící pacient bojuje právě s tou svou nemocí, která je pro něho tím největším soupeřem. Na to je potřeba nezapomínat ani v době, kdy se všichni soustředí na COVID-19. Žije v Kalifornii s třemi dospělými dětmi a ženou Gabrielou. Jeho životní heslo zní Neztrácej čas. Neuron tedy na nic nečeká a uděluje Tomášovi Cihlářovi mimořádnou cenu za významný vědecký objev.